Ho, ho, ho. Ahojte, tady umělecké božstvo, chtěli bychom popřát všem našim fanouškům veselé Vánoce a šťastný nový rok 2013. Ať máte hodně dárečků, hodně cukroví čirák, Hodně peněz hlavně. hodně peněz, moc nepijte. Můžeme se pomodlit. Máme svíčku, modlíme se. Děkuji Bože za tvoje dary a já nevím, jestli se vymodlit. Slibujeme, Slibujeme, že vás budeme bavit do konce vašeho života, protože umělecké božstvo nikdy nezemře. Tak a teď si na závěr všichni namočíme prsty do svíčky. A všichni s námi. Prsty na svíčky. Prsty do svíčky. To pálí. Hava. My to moc nepálí, jako. Ale moje. Jo, zkuste to doma taky s tím voskem, je to fakt sexy. Máme co uklízet. Sakra! Žraloci syndroma představní nový rok šestý únor. Veselé Vánoce, veselé. Rap a Excuse me, please. Naschledanou. Čekám na něk. Just tak to netočí, vole. No to nestojí. A kounu.